Protože za ty tři dny, co jsi tady, už je všechno vzhůru nohama. Kočka kulhá, stůl má uraženou nohu a u hodin si utrhla závaží. To všechno bych ti odpustila, ale krmit mé zlaté rybičky aspirínem, to jsi snad, Evo, nemusela. Tato populární tetička z filmu Eva tropí hloupostí je českotřebovská rodačka, herečka Zdeňka Baldová. A právě letos uplynulo 130 let od doby, kdy se v této budově dnešní hasičské zbrojnici v České Třebové narodila. K příležitosti tohoto výročí odhalili starosta Jaroslav Zedník a velitel dobrovolných hasičů Michal Daněk její bystu, která bude zdobit fasádu zbrojnice v prvním patře. Taková bysta už tady měla být dávno v České Třebové. Takže trošičku napravujeme to, na co naši předchůdci nemysleli. Že dnešní sídlo dobrovolných hasičů je rodným domem Zdeňky Baldové, to většina českotřebováků nevěděla, dokonce ani samotní hasiči. Zpočátku to pro nás bylo překvapení, protože jsme to vůbec netušili. No, jako je to určitě zase zvýšení takové té atraktivnosti toho objektu. Zdeňka Baldová za svůj život stvárnila 70 filmových rolí. Za své herecké výkony byla roku 1953 oceněna titulem Zasloužilé umělkyně a o dva roky později titulem Národní umělkyně. K filmovému a divadelnímu herectví se však dostala náhodou. Na jednom ochotnickém divadelním představení si všiml ředitel František Adolf Schubert a angažoval ji do městského divadla na Královských Vinohradech, tedy divadla na Vinohradech, a později přišla do Národního divadla. A pak už chyběl jen krůček, aby se z divadelních prken dostala do filmových ateliérů. Doufám, že Třebováci budou zase o trošičku hrdější na to, že pochází z České Třebové, jako Zdeňka Baldová. I když většinu svého života trávila Zdeňka Baldová v Praze, na své rodné město nezapomínala a ráda se do něj vracela. Veronika Polášková, OIK TV.